Takže lidi, já si vítám ještě video. A dneska tady máme nějaký video, takže se jdeme podívat, co to je. Takže poslední dobou začínají lidé to je? všude po ulicích, vidím jenom tohle. Lidé si hrajou na mrtvé brouky, nebo divně tančí. To mě nezajímá, já mám radši Tung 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 Saur. Tam je Tung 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 Saur, ale to je nějaký divný. No nevím, vole. A tady máme nějaký Italian and Indonesian Brainrot Animals Memes. Nevím, co to je. Uvidíme. Jaký test vysavačů, to nevím. A co tady máme dál? Při průšvihu. 7 typů maminek při průšvihu. Kterou z nich máš ty? Prdelový express? Sává to a rovnou ti nařeže. Tvůrkyně trestů, vymýšlí To je u mě, no. a různé tresty. Sigmáma, stačí jeden pohled a víš, že jsi mrtvý. To je ono. Usmívá se a pak tě seřve. No stres, mama, byla by v klidu, odpálil by. Drbna. Hned to píše tátovi, babičce. No, to dělám občas já. Do tebe chce vědět proč. Dej like, jestli máš rád mamku. 7 typů maminek při průšvihu. Takže jo, takže... Zase bych rád honil, ty vole. Já bych furt jenom honil. Tak ani ne, já už budu. Ahoj!